Ženy florbalového klubu FBK Rožnov hostily ve 12. kole druhé ligy Zbornou Bílovec. Ta sice patří k nejslabším týmům soutěže, v tabulce je poslední, přesto byl zápas hodně vyrovnaný. Na začátku této třetí třetiny vedli v béžových dresech hrající domácí jen o jednu branku 3-2 a potýkali se s pevnou obranou houževnatých soupeřek. Bílovec z ní navíc dokázal vyrážet do nebezpečných breaků. Z jednoho protiútoku mohla hned v úvodu třetiny vyrovnat Šmitkejová. Chvíli po ní se přes celé hřiště vydala kapitánka Bílovce Richtárová a způsobila závar před brankou rožnovské golmanky Knotkové. Na druhé straně domácí florbalistky zkoušely všechny možné způsoby, jak zlomit odpor Zborné. Střelu Žítkové brankářka Bílovce Navrátilová stačila vyrazit. Po nahození Hanslianové se opět Žítková snažila protlačit míček do sítě, ale neuspěla. Pak rožnovanky vsadily na střelbu z dálky. První pokusy končily mimo. Až 5 minut před koncem utkání posunula Minářová míček Peškové a ta jej z poloviny hřiště poslala přesně do růžku bílovecké brány. První FBK Rožnov tak porazil Zbornou Bílovec 4-2. V tabulce druhé ligy jsou ženy Rožnova čtvrté a příští utkání hrají opět doma. V neděli 29. ledna hostí třetí Kopřivnici.